Ve starodávných archivech Vatikánské knihovny, v zapomenutých poličkách Alexandrijské bibliotéky a v tajných komnatách tibetských klášterů leží pradávné texty, které odhalují to, co nás čeká na druhé straně života. Z těchto mystických pramenů vyniká jedna kniha, jejíž existence byla po staletí popírána, jejíž obsah byl zakazován a jejíž moudrost byla vyhrazena pouze zasvěceným. Tato kniha, známá jako Egyptská kniha mrtvých, nebo přesněji Kniha vycházení za dne, není pouhým průvodcem posmrtným životem, jak se mnozí domnívají. Je to komplexní mapa vědomí, která popisuje nejen to, co nás čeká po smrti, ale i to, jak se naše vědomí pohybuje mezi různými dimenzemi existence. Dnes se společně ponoříme do tajemství tohoto mimořádného textu a odhalíme jeho hluboká poselství, která jsou relevantní nejen pro naši posmrtnou cestu, ale i pro náš současný život. Egyptská kniha mrtvých není ve skutečnosti jednou knihou, ale sbírkou textů, které se vyvíjely více než 1500 let. Nejstarší části pocházejí z období kolem roku 2500 před naším letopočtem, zatímco nejmladší dodatky byly vytvořeny kolem roku 50 našeho letopočtu. Tento časový rozsah nám naznačuje, že se nejedná o nahodilou sbírku pověr, ale o systematicky rozvíjený soubor znalostí, který byl předáván a zdokonalován po desítky generací. V původní podobě byla tato kniha napsána hieroglyfickým písmem na papirové svitky, které byly ukládány do hrobek spolu se zesnulými. Sloužily jako průvodce duše v posmrtném životě, jako mapa neznámého území, do kterého se duše po smrti vydává. Moderní chápání egyptské knihy mrtvých často redukuje její význam na pouhý soubor zaklínadel a magických formulí. Toto povrchní pochopení však zakrývá její hlubší význam. Když se ponoříme hlouběji do struktury a symboliky těchto textů, objevíme propracovaný systém duchovního poznání, který nám poskytuje detailní popis toho, co se děje s vědomím po opuštění fyzického těla. Tento systém je překvapivě konzistentní s učením jiných duchovních tradic, od tibetského buddhismu přes hermetickou tradici až po moderní výzkumy blízkých setkání se smrtí. Podle egyptské knihy mrtvých smrt není koncem existence, ale transformací vědomí z jednoho stavu do druhého. Tento přechod je popisován jako cesta duše, která prochází různými říšemi a fázemi. První fáze nastává v okamžiku smrti, kdy se duše odděluje od fyzického těla. Tento moment je popisován jako vystoupení do světla, kdy se vědomí odpoutává od svých fyzických omezení a vstupuje do jemnější dimenze existence. V této fázi zesnulý často zažívá pocit osvobození, lehkosti a expanze vědomí. Mnoho lidí, kteří prošli zážitkem blízké smrti, popisuje podobné pocity. Vznášení se nad svým tělem, pozorování okolní situace z perspektivy mimo fyzické tělo a pocit míru a klidu. Po této počáteční fázi následuje cesta skrze takzvanou duat, podsvětí nebo říši mrtvých. Tato část cesty je nejnáročnější a nejnebezpečnější, protože duše zde čelí různým zkouškám a výzvám. V egyptské knize mrtvých je tato cesta popisována jako průchod 12 branami, z nichž každá je střežena strážcem, kterému musí duše prokázat svou připravenost a čistotu. Tyto brány nejsou jen fyzickými překážkami, ale symbolizují různé úrovně vědomí, kterými musí duše projít. Každá brána představuje určitý aspekt osobnosti nebo určité emoce a vzorce, které musí být transcendovány. Je fascinující, jak tento popis koresponduje s moderními výzkumy psychedelických zkušeností, kde subjekty často popisují průchod různými úrovněmi nebo vrstvami vědomí, přičemž každá úroveň má své specifické výzvy a lekce. Podobně, ti, kteří praktikují hlubokou meditaci, často popisují setkání s různými aspekty svého stínu, potlačenými emocemi, traumaty a nevyřešenými problémy, které musí být integrovány, než mohou pokročit na své duchovní cestě. Zdá se, že staří Egypťané měli hluboký vhled do struktury lidského vědomí, daleko přesahující to, co bychom očekávali od starověké civilizace.
Po průchodu Duatem následuje setkání s bohem Anubisem, který váží srdce zemřelého proti peru bohyně Mát, symbolu pravdy a kosmického řádu. Tato scéna je jedním z nejznámějších obrazů z egyptské knihy mrtvých a symbolizuje zásadní moment, kdy je duše posuzována podle svých činů a myšlenek během života. Pokud je srdce lehčí než pero Mát, duše může pokračovat do pole Rákosí, egyptské verze ráje. Pokud je těžší, je pohlcena obludou Amit, což symbolizuje nutnost opakovat cyklus reinkarnace a učení. Tento soud není vnímán jako trest od vnější autority, ale jako přirozený proces, kdy duše konfrontuje samu sebe se svou vlastní pravdou. Je to moment sebepoznání a sebereflexe, kdy si duše plně uvědomuje všechny své činy a jejich důsledky. Mnozí lidé, kteří prošli zážitkem blízké smrti, popisují podobný fenomén. Rychlý přehled svého života, kdy nejen vidí své činy, ale také cítí jejich dopad na ostatní, jako by sami byli těmi, kterým ublížili nebo které potěšili. Zajímavé je, že v egyptské knize mrtvých není tento soud konečný a nevratný. Duše, která není připravena postoupit dále, dostává další šance prostřednictvím reinkarnace. Tento koncept reinkarnace nebyl v egyptském myšlení tak explicitně vyjádřen jako v indických tradicích, ale je zde přítomen v subtilnější formě. Egypťané věřili v cyklus smrti a znovuzrození, který se odráží v denním cyklu slunce, ročních obdobích a záplavách Nilu. Tento cyklický pohled na existenci naznačuje, že duše, která není připravena na vyšší úrovně bytí, se vrací, aby se dále učila a vyvíjela. Pro ty, kteří úspěšně projdou soudem, následuje cesta do pole Rákosí, blaženého posmrtného stavu, kde duše žije v harmonii a hojnosti. Tento stav je popisován jako vyšší úroveň existence, kde duše získává nové schopnosti a možnosti. Není to však konečný cíl cesty. Nejvyšší aspirací bylo spojení s bohem Re, sluneční božskou podstatou, což lze interpretovat jako splynutí individuálního vědomí s univerzálním vědomím, dosažení stavu jednoty, který je obdobou buddhistické nirvány nebo hinduistického mokši. Co je však na egyptské knize mrtvých nejvíce fascinující, je její důraz na přípravu na posmrtný život ještě za života. Kniha nebyla určena pouze k přečtení po smrti, ale byla studována a recitována za života, aby se jedinec připravil na svou posmrtnou cestu. Tato příprava zahrnovala nejen memorování textů, ale i očišťování mysli, rozvíjení ctností a praktikování vizualizačních technik, které pomáhaly duši orientovat se v posmrtném stavu. Tento aspekt egyptské knihy mrtvých rezonuje s učením tibetského buddhismu, konkrétně s tibetskou knihou mrtvých, Bardo Thodol, která také klade důraz na přípravu na smrt během života. Obě tradice chápou, že způsob, jakým žijeme svůj život, přímo ovlivňuje naši posmrtnou zkušenost a že smrt není událostí, která by nás měla zaskočit nepřipravené, ale přirozeným přechodem, na který se můžeme a měli bychom se připravovat. Egyptská kniha mrtvých také obsahuje sofistikované techniky pro vědomý přechod mezi různými stavy vědomí. Tyto techniky, zahrnující specifické vizualizace, mantry a dechová cvičení, byly navrženy tak, aby pomohly duši udržet vědomí a orientaci během procesu umírání a po smrti. Moderní výzkumy stavů vědomí, včetně výzkumů blízkých setkání se smrtí a psychedelických zkušeností, začínají potvrzovat účinnost těchto starověkých metod pro navigaci v rozšířených stavech vědomí. Je pozoruhodné, že podobné techniky nacházíme v různých duchovních tradicích po celém světě. Tibetský buddhismus má své techniky Phowa, přenos vědomí v okamžiku smrti, a Tögal, přímé překročení, které jsou pozoruhodně podobné některým postupům popsaným v egyptské knize mrtvých. Podobně západní hermetická tradice, která byla silně ovlivněna egyptským myšlením, obsahuje techniky pro vědomý přechod mezi různými úrovněmi existence.
Tato konvergence naznačuje, že existuje univerzální struktura vědomí a posmrtné zkušenosti, kterou různé kultury a tradice odhalily a popsaly svým vlastním způsobem. Když se podíváme na moderní výzkumy blízkých setkání se smrtí, nacházíme další potvrzení tohoto pohledu. Dr. Raymond Moody, který zavedl termín blízké setkání se smrtí, Near Death Experience, ve své průlomové knize Život po životě, identifikoval běžné prvky, které se objevují v těchto zkušenostech napříč kulturami a historickými obdobími. Tyto prvky zahrnují opuštění fyzického těla, průchod tunelem, setkání se světelnou bytostí, přehled života a pocit, že se člověk vrací do svého pravého domova. Tyto prvky pozoruhodně korespondují s fázemi posmrtné cesty popsanými v egyptské knize mrtvých. Je důležité poznamenat, že ačkoliv egyptská kniha mrtvých popisuje posmrtný stav velmi detailně, neměli bychom ji vnímat jako doslovný průvodce tím, co se stane po smrti. Spíše jde o symbolické vyjádření procesu transformace vědomí, který může být aplikován nejen na fyzickou smrt, ale i na psychologickou a duchovní transformaci během života. V tomto ohledu můžeme chápat smrt jako metaforu pro transformaci a transcendenci omezujících vzorců a přesvědčení. Tento pohled je v souladu s hermetickým principem jak nahoře, tak dole, jak uvnitř, tak venku, který naznačuje, že procesy, které se odehrávají na kosmické úrovni, se zrcadlí v procesech na úrovni individuálního vědomí. Z tohoto pohledu může být posmrtná cesta popsaná v egyptské knize mrtvých chápána jako mapa pro vnitřní cestu transformace, kterou můžeme podniknout již během našeho života. Tato interpretace otevírá zcela novou dimenzi chápání egyptské knihy mrtvých jako praktického průvodce pro duchovní vývoj. Různé fáze posmrtné cesty lze vnímat jako fáze psychologické a duchovní transformace. Například oddělení duše od těla po smrti lze interpretovat jako proces odpoutání se od identifikace s fyzickým tělem a egem. Průchod duatem a konfrontace s jeho strážci může symbolizovat setkání a integraci stínových aspektů osobnosti. Vážení srdce proti Peru Maat představuje proces morálního sebehodnocení a přijetí odpovědnosti za své činy. A konečné spojení s Bohem Re může reprezentovat dosažení stavu osvícení nebo seberealizace. Praktické aplikace této interpretace jsou rozsáhlé. Egyptská kniha mrtvých nám poskytuje rámec pro pochopení a navigaci v procesu psychologické transformace. Učí nás, jak se vypořádat s našimi stíny, jak integrovat různé aspekty naší osobnosti a jak transcendovat omezení našeho ega. Zároveň nám poskytuje techniky, jak udržet vědomí a orientaci během těchto transformačních procesů, což je obzvláště důležité při práci s hlubokými psychologickými a duchovními stavy. Moderní psychologické přístupy, jako je jungiánská analytická psychologie, začínají uznávat hodnotu těchto starověkých map vědomí. Carl Jung sám byl fascinován egyptskou knihou mrtvých a viděl v ní popis procesu individuace, psychologického vývoje směrem k celistvosti a integraci. Podobně, transpersonální psychologie, založená Stanislavem Grofem, nachází v starověkých textech, jako je egyptská kniha mrtvých, cenné vhledy do struktury lidského vědomí a jeho transformačního potenciálu. V současné době, kdy se naše společnost potýká s krizí smyslu a účelu, mají tyto starověké moudrosti obzvláště velký význam. Egyptská kniha mrtvých nám připomíná, že smrt není koncem, ale transformací a že způsob, jakým žijeme svůj život, má přímý vliv na náš posmrtný stav. Toto pochopení může radikálně změnit náš vztah ke smrti a umírání, což může vést k hlubšímu a smysluplnějšímu životu. Možná nejdůležitějším poselstvím egyptské knihy mrtvých je důraz na vědomé žití a umírání. Kniha nás učí, že smrt není něco, čemu bychom se měli vyhýbat nebo co bychom měli popírat, ale přirozená součást cyklu existence,
na kterou se můžeme a měli bychom se připravovat. Tato příprava neznamená vzdání se života, ale naopak jeho plnější a vědomější prožívání. Čím vědoměji žijeme, tím vědoměji můžeme procházet procesem umírání a tím bohatší může být naše posmrtná zkušenost. Tento důraz na vědomost a přítomnost je další aspekt, který spojuje egyptskou knihu mrtvých s jinými duchovními tradicemi. Buddhismus učí praktiku vědomé přítomnosti jako cestu k osvícení. Křesťanská kontemplativní tradice zdůrazňuje modlitbu přítomnosti jako způsob spojení s božským. Sufismus mluví o vzpomínání na Boha, dhikr, jako o cestě k duchovnímu probuzení. Všechny tyto přístupy sdílejí základní pochopení, že plné vědomí přítomného okamžiku je klíčem k duchovní transformaci. V kontextu egyptské knihy mrtvých toto vědomí přítomnosti získává nový rozměr, jako příprava na vědomou smrt. Kniha nás učí, že schopnost udržet vědomí a orientaci během procesu umírání je klíčová pro úspěšnou navigaci v posmrtném stavu. Tato schopnost není něco, co by se objevilo automaticky v okamžiku smrti, ale musí být kultivována a rozvíjena během života prostřednictvím pravidelné praxe. Tato praxe zahrnuje nejen formální meditaci a kontemplaci, ale i vědomý přístup k každodenním aktivitám. Každý okamžik života lze vnímat jako příležitost k procvičování přítomnosti a vědomí. Každý přechod v našem dni, probuzení, usínání, přechod mezi různými aktivitami, lze vnímat jako minismrt a znovuzrození, jako příležitost praktikovat vědomý přechod mezi různými stavy vědomí. Z tohoto pohledu se život stává kontinuálním procesem přípravy na smrt, nikoli ve smyslu morbidní posedlosti nebo strachu, ale ve smyslu hlubokého pochopení a přijetí přirozeného cyklu existence. Smrt není vnímána jako nepřítel, kterého je třeba porazit, ale jako učitel a průvodce, který nás vede k hlubšímu pochopení života. Egyptská kniha mrtvých nás také učí o důležitosti záměru a aspirace v procesu umírání a posmrtném stavu. Kniha zdůrazňuje, že myšlenky a záměry v okamžiku smrti mají silný vliv na posmrtnou zkušenost. Proto je součástí přípravy na smrt i kultivace pozitivních záměrů a aspirací, jako je soucit, moudrost a touha po osvobození pro blaho všech bytostí. Tento důraz na záměr a aspiraci je dalším prvkem, který spojuje egyptskou knihu mrtvých s jinými duchovními tradicemi. Tibetský buddhismus například učí praxi Phowa, při které praktikující vizualizuje, jak jeho vědomí v okamžiku smrti opouští tělo a spojuje se s vědomím Buddhy. Podobně, v křesťanské tradici je důležité mít v okamžiku smrti mysl obrácenou k Bohu a Kristovi. V hinduismu se věří, že poslední myšlenky člověka před smrtí určují jeho posmrtný osud. Všechny tyto tradice rozpoznávají, že stav naší mysli v okamžiku smrti má hluboký vliv na naši posmrtnou zkušenost. Proto je kultivace pozitivního a povznášejícího stavu mysli důležitou součástí přípravy na smrt. Tato kultivace zahrnuje nejen rozvíjení pozitivních emocí a záměrů, ale i očišťování mysli od negativních stavů, jako je hněv, strach a připoutání. Egyptská kniha mrtvých poskytuje konkrétní techniky pro toto očišťování, včetně recitace specifických formulí a vizualizačních cvičení. Tyto techniky jsou navrženy tak, aby pomohly duši uvolnit se od negativních stavů a připoutání, které by ji mohly v posmrtném stavu táhnout dolů. Podobné techniky nacházíme v jiných duchovních tradicích, například v buddhistické praxi odpouštění a očišťování nebo v křesťanské tradici zpovědi a pokání. Důležitým aspektem egyptské knihy mrtvých je také její důraz na rozpoznání iluzorní povahy posmrtných jevů. Kniha učí, že mnohé jevy, které duše po smrti zažívá, jsou projekcemi její vlastní mysli a že klíčem k úspěšnému průchodu posmrtným stavem je rozpoznání této iluzorní povahy. Tento vhled je pozoruhodně podobný učení tibetské knihy mrtvých, která zdůrazňuje, že všechny jevy v bardo, mezistavu mezi smrtí a znovuzrozením,
jsou projekcemi mysli zemřelého a že osvobození přichází s rozpoznáním jejich pravé povahy. Tento pohled má hluboké filozofické implikace. Naznačuje, že realita, kterou zažíváme, ať už během života nebo po smrti, není objektivní a pevná, ale je do značné míry utvářena naší myslí a vnímáním. Tento pohled rezonuje s moderními vědeckými teoriemi, jako je konstruktivismus v kognitivní vědě, který zdůrazňuje, že naše vnímání reality je aktivním konstrukčním procesem, nikoli pasivním přijímáním objektivních dat. Z tohoto pohledu se příprava na smrt stává procesem poznávání a transformace naší mysli, neboť kvalita naší mysli určuje kvalitu naší posmrtné zkušenosti. Tato příprava zahrnuje nejen kultivaci pozitivních stavů mysli, ale i rozvíjení schopnosti rozpoznat iluzorní povahu jevů a udržet vědomí a orientaci v měnících se stavech vědomí. V tomto světle můžeme chápat egyptskou knihu mrtvých nikoli jako pověrčivý text o posmrtném životě, ale jako sofistikovaný průvodce vědomím a jeho transformací. Je to mapa území, které všichni jednou prozkoumáme, a průvodce procesem, kterým všichni jednou projdeme. Její moudrost a vhledy mají hluboký význam nejen pro naše pochopení smrti, ale i pro naše pochopení života a vědomí. Pokud nás tato starověká moudrost něco učí, pak je to to, že život a smrt nejsou oddělené události, ale součástí jednoho kontinuálního procesu transformace vědomí. Smrt není koncem, ale přechodem, a způsob, jakým žijeme svůj život, přímo ovlivňuje povahu tohoto přechodu. Čím vědoměji žijeme, tím vědoměji můžeme umírat, a tím bohatší a transformativnější může být naše posmrtná zkušenost. Snad největším darem, který nám egyptská kniha mrtvých nabízí, je připomenutí, že jsme mnohem víc než naše fyzická těla a omezené ego-identity. Jsme věčné bytosti na cestě evoluce vědomí, která přesahuje hranice jednoho života. Toto pochopení může radikálně změnit náš vztah k životu a smrti, osvobodit nás od strachu z umírání a inspirovat nás k plnějšímu a vědomějšímu žití. Pokud vás toto téma zaujalo a chtěli byste se dozvědět více o starověkých mapách vědomí a průvodcích posmrtnou cestou, dejte tomuto videu palec nahoru a přihlaste se k odběru našeho kanálu pro další podobný obsah. Vaše podpora nám umožňuje pokračovat ve sdílení těchto hlubokých a transformačních moudrostí. A pokud jste po zhlédnutí tohoto videa pocítili vnitřní rezonanci s myšlenkou, že smrt je bránou k vyšším úrovním vědomí a že vědomé žití je přípravou na vědomé umírání, napište do komentářů "Vědomě žiji, vědomě umírám". Tato jednoduchá afirmace může být prvním krokem na cestě k hlubšímu pochopení a přijetí přirozeného cyklu života a smrti. Děkuji vám za vaši pozornost a přeji vám, aby vás moudrost starověkých textů provázela na vaší cestě k vědomému životu a vědomé smrti.